Já jsem Bluvo, já vás vítám u nového videa a dneska to bude ze hry Minecraft. Jdeme na to tady to super kuře. Dáme si Create New World. Pojmenujeme ho. Vy... Ne. Sakra, ani psát už neumím. Ani psát neumím, jo. Video. Takhle. Dáme si bonusovou čestu, protože můžu. Co je tady to? Infinite. OK. Dáme create. Tady tu sérii už jsem natáčel jednou, ale bohužel se mně nelíbila ta grafika, ale teď jsem si dal ten texture pack, jsem si dokázal dát pryč, takže teď už to bude klasická Minecraftová grafika. Možná pár bloků bude malinko zteksturovaných, ale to mě zase tak nevadí. Protože to vypadá o dost hůř. Počkej, teď si musím odkašlat. Dobrý, už je to v pohodě. Ach jo. Já to zrovna řeknu a nejdu tam přistane reklama. To je úplně super. Tak, kde jsme to spavili? Tady. Tady jsem teďka viděl čestku. Ano, tady je ta moje bonusová základní čestka. Si si teďka vyberu. Tohle... Neže počkej, určitě si dám tohleto, tohleto. Tady ty tyčky tak spojím. Tam si sem, bum, bum. Je to jako dobrá čestka, protože aspoň máš nějaký věci hnedka na začátek. Bum. Houba, nezájem. Bum, bum. Bum a bum, bum. A ještě chleba, ale i ty houby si vezmu, protože přece jenom všechno je dobrý. Všechno se už hodím, malinko se ze slabé zvuky, vykopu to. Toto. I torčky, ty se taky budou hodit. Abychom potom, až budeme mít dům, až budeme někde v nějaký jeskyni. A jdem začít nadtěžit. Tohle video bude asi spíš, abych prozkoumal svět a udělal a řekl si nějaký místo, kde si postavím barák. Ale bude to hodně těžící. Samozřejmě budu hrát potom i malinko v offscreenu, protože přece jenom abychom taky nějak pokročili, abychom každý díl nebyli na tom stejným. Ale nejdůležitější je si postavit domeček a okolo něho postavit vesnici. Takový začátek. Prvně se teda ještě rozkraftím všechny bloky na plenky. A tu takto. Vykraftím si krafťák. A vykraftím si meč, abych mohl začít zabíjet. A ještě lopatku, abych měl hotový ten podle mě základní gír. Ne, takhle to chci, jo. Tak teď můj základní gír je hotový, mám kamenný krumpář, takže už se o krumpář dlouho nemusím zajímat, což je výborný. A dáme rovnou kejvka, do tý bych se možná šel i podívat. Ať můžeme rovnou začít těžit. Neříkat, že za další věci. Tady tu sérii bych chtěl vyjít celkem dlouho, dokud si nepostavím nějakou pořádnou vesnici, ale uvidíme, kdy to bude mít díl, jaký na to budou ohlasy. Jestli se tak můžeš dát nějaký tipy a jdeme začít první těžení, no. Takže teď vám tady asi dám možná malinký střih, než vytěžím pár kamene, ať tady se nemusí dívat na to, jak těžím. Dobrý lidi, už jsem si natěžil uhlí a půl staku toho, jak se to jmenuje, OK, je tady Big Cave, to znamená, že si vezmu a ještě půl staku kamene. Už si teda ještě musím vykraftit další torčky. 3, 4. Tak to, ukáž, kolik mám uhlí, asi hodně, jestli málo co, no 13. To je celkem v pohodě ještě. No já na ně nedosáhnu, sakra. Musím se tady někde skopat, abych si nedal damage, ale mě... To by mohlo být totiž nepříjemné. Dobře. Dobrý. Slyším tady zombíky, takže to bude asi zajímavé tady.
A zombie villager. Chcípni. Chcípni. A pavouk ještě do toho. Easy, zombie zabit. A jdu si těžit tady ten iron, co tady je. Což je super, dneska takhle na začátku série Iron. To považuji za úspěch. To je super určitě. A musím tady co nejrychleji vytěžit. No sakra, jsem si ho mám settings. Ach jo. To ne, to jsem, omlem jsem to miskliknul. Resume game. Takto. A poslední. Ještě tady nějaký iron. Už to žádný jiný iron nevidím. A jdem dál prozkoumávat. Sice ano, mohl jsem to nechat do nějakých jiných dílů, ale zase jako chci najít co nejrychleji místo pro nějaké moje rozšiřování a udělání si prvního domečku. Což je dost důležitá věc. Sakra. Práce. Blbej. Zombie. To se si asi meč. Abych to bylo rychleji, co dobrý nápas, jo. Jdeme dál. Tady nějaký uhlí. Se taky vytěžím, to je pohoda. To mě zase tak netrápí. Pomalu mi teda dochází bohužel kamenný krumpáč, ale mám věci na to si vycraftit další, takže to je v pohodě. I právě jsem obkroužil kolečko. Znamená, že se jdu podívat asi radši sem prvně. OK, tady je slepý. A co pak je tady? Těch, kdybych hnedka našel diamanty, ale to doufám, to jako předpokládám, že asi úplně ne, no. Takto, takto. OK, no, tak zase jsem to vůbec nezastavil, ale vodu, ale tak to nevadí. Vykratím si znova další torčky, ale ještě si musím dát vykratit styky, protože jinak to nebudu dávat. A op. Kolik mám uhlí? 15. Vytěžím se kamení 21, 2, 3, 4, 5. Rozkoumám ještě tady tu jeskyni a potom o gravel, sakra. Tady si teda v tom případě postavím cestu takto, abych se potom mohl vrátit. Tak sakra, hitl jsem se blbec. Že jo, zase uhlí. O, hodně železa, to je dobře. To je jen a jen dobře. Železíčko, železo. Jo, to je hodně železa. To už pomalu mám tyjo na iron celý. Na full iron, tyjo. Ne, to zase ne, ale je to dost dobrý. OK, lapeč, dá se vytěžit kamenem? Jo, dá, OK, tak už máme lapis. To je první jiný horečko, kromě železa, který nám tady zatím padlo. Sakra, jo. Je to bude asi takový jeskyní prohledávání, tenhle díl. Zlato, OK, dobře, takže musím si položit crafting table. Boom. Krafták. Vykraftím si pec, vykraftím si krumpáč a vykraftím si sticky, protože to je fakt důležitá věc. Měl si pár torček, hodím tohle sem, dám bum a bum a už se to vypíká, už se to peče. Udělám si plenky, tak, v pohodě a tady mám první zlato. Mezitím tu tady ještě malinko dál prozkoumávat železo. A už tady na konci je skyní, takže se zase vrátím na povrch, až vytěžím to zlato a půjdem si najít místo pro náš začátek naší super vesničky.
Nebo samozřejmě super by bylo, kdybychom už našli postavenou vesnici, ale to ani moc nedoufám. Nedoufám v to, abych měl takový štěstí. Tak, už to tady je. Už se to láduje. Jo, vlastně jsem si nevzal ten iron, že jo. To je celkem důležitá věc, když chceš dělat iron i krumpáč. Tak udělám si iron i krumpáč. Tady ten hodím pryč. A hodím se mi to tenhle ten. Takto a jdu vytěžit tady to zlato. Takže už se tady, wow, pomalu rozbíhá. Už to tady jede. Takže teď vám dám stříchat, než se mě vypeče všechen iron. Lidi, už se na to dopeklo, takže už je to výborné. A jdeme nahoru zpátky na povrch a tam začnu hledat nějaký místo, kde bychom se mohli kempnout. Tady ta kývka je samozřejmě ještě rozvětvovaná, ale už se mě to nechce moc prohledávat. Sice ano, mohly tam být diamanty, ale jako zase jaká je tam pravděpodobnost. Takže a navíc tady v jakýse výšce, takže to je na prd. Což znamená, že už jdu nahoru. Kašlu na to. Hop, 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 hop. Asi tudy. Nebo to je jenom taková ta, jo, to je cesta takhle sem. Ach jo, to nenávidí, se ztratím v jeskyni, to je. Aha. Je noc, no, tak ještě se stají. Tak já tady ještě pobyt v jeskyni prodloužím, ale vy už to neuvidíte. Lidi, už jsem vyšel z jeskyně, úspěšně. Dokázal jsem natěžit fakt dost ironu. Našel jsem zlato a lapis, takže já jsem se svým výsledkem dost spokojený. A tamhle ovce, takže ji musím jít zabít, protože maso. Vidíte, už jsem si udělal pár železných věcí. Právě kvůli tomu zlatu jsem si dělal krumpáč. A miluju to lejto. Když prostě ty chceš kliknout na resume game, ale prostě ne. Ono tě to nenechá. Děkuju. Vlna. OK. Teď asi budem vybírat nějaký dobrý místo, který by se ohodilo pro vesničku. Ale to mě musíme mít tady to biomu, kde jsou jenom stromy. A není tady žádná planina nebo něco takového. Ale mě tady ještě dá natěžím pár stromů a musím vám povědět právě, že to v té jeskyni byla celkem nuda. Sice jsem se v ní moc nevyznal, ale musím přiznat, že zas tak mobů tam nebylo. Bylo to tam celkem v pohodě. U tady toho biomu bych celkem chtěl bydl, protože tady je fakt strom na každém rohu. Takže já tady toho biomu zkusím vyjít a kousek za ním se zabydlím. Určitě, protože je to fakt tady to dobrý místo. Těkám dobra se šlo. Halo. Where are you? Tady seš. Chytni, dobré. Tyjo. To nebere konce tenhle blbej biom. A už začíná se zase stmívat. Ach jo. A mám málo jídla. Ne, ono to všechno povypadávalo. To si ze mě děláš prču. Tyjo, já jsem tam zabil ty dvě ovce. A myslel jsem si, že to vezmu. A kde je to prasečí maso? Tak tady je prase, no tak musím ho zabít. Chudáka. Tak vyhodím třeba string. Ale to si děláš srandu. Počkejte. Teď dám string. Dobře, lidi, dal jsem to zase na den, protože
mám málo jídla a v noci by to bylo těžké, takže omlouvám se, že jsem to malinko zjednodušil, ale nechci, abych hnedka chcípl. Uvidíme, jak to tady bude probíhati a tady je furt prostě tenhle biom. Jako já bych si rád udělal něco na stromě, ale zase mě to divný, takže ovce, dobré. Sním rovnou ty dvě masa. Teď se vyplatil, více mít, kdybych si je opekl, ale jako fakt ne, díky, nebudu tady ještě dalších 5 let ohladut, jo? Tak. Já potřebuji. Co to je za blbý svět zase? No, já jsem se spavnul na nějakým blbým modu, doplal jsem na novej. A to byl prostě ledovej. O, je první planina. Jak moc je velká. Co tady bych se celkem zabydlel? Tady se asi zabydlíme lidi, to je podle mě celkem dobrý spot. Nejhorším nějakým dílo, že právě budeme mít takhle to postavený, tak můžem jim dělat něco dalšího. A třeba to udělat někde jinde. Ale prozatímní baráček si udělám tady. Bude teda takovej jako fakt totálně basic. Protože nic jsem těžil. Aha, nemám skoro žádný dřevo. Jo, protože ono vlastně všechno vypadalo, že jo. To znamená, že tady si taky udělám mini náčrt toho, jak to bude vypadat. Udělám zatím jenom zdi. Na střechu nemám dost materiálu. Takže bude to asi takhle 4 jakoby patrové a pak bude střecha. Zabiju tady ještě ovci. Ježíš, já jsem klikl na krumpáč. Yes, nebo jsem to nedal. Vzal. Ok, rovnou si tam hodím. Sem si rovnou hodím čestku. A na ní si hodím ty věci, které v tuhle chvíli jako fakt nepotřebuju. Jako například sapling, this, tohleto, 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 vlnu, bloky, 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 iron, který mám teda požehnaně, starý loot, ne, tady ten, ne, tady ten, kaktusy a to je tak všechno a jsem v pohodě. Tak můžu zase jít těžit. Těžíme, těžíme a až si malinko nějak postavím domeček, tak to bude asi konec tady toho dílu, který teda nebyl, byl celkem obsáhlý, protože jsme našli iron, což je jedna z těch hodně, hodně důležitých věcí, za kterou jsem teda za dnešek hrozně rád. A doufám, že takhle se štěstím to bude i tahle série pokračovat. Bum, bum, bum. Plus jsme teda ještě našli i zlato, což je taky super. Tak to, yes. Ještě si skočím tady pro dva stromy. A to by už mohlo stačit. Na postavení takového basic baráku, samozřejmě ten barák určitě přestavím v nějakým díle, ne v offscreenu. Protože v offscreenu budou spíš asi hlavně těžení. Ten vestra se bude dělat v offscreenu, protože to není moc zábavný. A na video se mě to zdá jako fakt velká nuda. A nevím, proč by se na to měl koukat, takže jako ne na tu sérii, ale jenom na to těžení, jo, samozřejmě. Nemám rád tady ty reklamy. Halo? Dobře. Dobře. Děkuju. Už natáčím skoro 20 minut. Je. Omlouvám se. Jo, dobrý. Natáčí to